Na České zemědělské univerzitě v Praze jsme v rámci operačního programu Praha pol růstu zpracovali několik subprojektů. Ten, který já vám tady představím, je projekt Labyrint, což je systém pro sdílení elektronických studijních materiálů. Jeho cílem je podpora elektronizace vzdělávání. Je pravda, že v současné době je to poměrně významné téma. Ten projekt vzniknul ještě před pandemickou situací a na určité míry jsme se trefili do toho, co se teď je. V současné době nejvíce využití je v rámci neziskových organizací a například třeba v projektu Evina, což je vzdělávání žen na mateřské dovolené. Záměr vytvoření projektu Labyrint vznikl již před poměrně dost lety s tím, že neměli jsme právě zdroje, za které bychom to realizovali, a zdroje z operačního programu Praha pol růstu nám pomohly tento náš cíl, tento náš záměr zrealizovat a uvést do praxe. Tím, že ty konkrétní dopady je například projekt nebo vzdělávání žen na mateřské dovolené Evina plus využití dalšími neziskovými organizacemi. Další rozvoj předpokládáme v této oblasti, ale zároveň i hledáme partnery pro využití tohoto softwaru pro širší nasazení v Praze, ale i v celé České republice. Další možnosti nebo další využití, které v současné době je v rámci programu Erasmus plus ve spolupráci s dalšími zahraničními univerzitami, kde se sdílí přesto také určité studijní materiály. Dalším projektem, který souvisí také s tímto systémem vzdělávacím, je systém na vyhodnocování dat uživatelské přívětivosti, uživatelského prostředí počítačových systémů a webových stránek, kde i tento projekt byl testován. Praha roste s vámi.